Dobrý den, přátelé. V dnešním videu bych se chtěl věnovat možnostem reálným, ne sci-fi, ale reálným možnostem, co víme dnes o možnosti teleportace. Tak jak to známe ze Star Treku, ze sci-fi, kdy pana Spocka ušatýho vezmou a hodí ho tamhle, rozloží ho na částečky, hodí ho tamhle na planetu. Tak, co o tom reálně víme? Víme, že by to čistě teoreticky jednou možná mohlo být možný. Pan Born, vědec, fyzik, odhalil to, že existují dvě propojené částice. Jak jsou propojené, to nevíme. Jo? My nevíme, jak jsou propojené, protože mezi nimi neexistuje žádný táhloprovázek, nic, ale reagují na sebe. Jsou propojený. Born měl v době objevu velké dohady s Einsteinem o těch částicech, protože Born tvrdil, že ty částice fungují jak když si vezmeme prostě plus a minus, tak když jednu přeměříme a zjistíme, že je na bodu plus, tak druhá je automaticky na bodu minus, na opačným. A Born tvrdil, že to, v jakém stavu je ta částice, kterou chceme použít, ovlivníme tím, že ji přeměříme. Že do té doby nevíme, v jakém je stavu. Einstein se s tím nedokázal smířit, nedokázal přijmout tuto myšlenku, nazval toto propojení teda strašidelným propojením a tvrdil, nebo přemýšlel nad tím, že tam musí být nějaký jednodušší vysvětlení a přirovnal to nakonec k tomu, že to je jako kdybyste vzali dvě rukavice a ty rukavice umístili do krabic od bot třeba a jednu z těch krabic poslali na severní pól, druhou si nechali u sebe a nevěděli jste, jaká rukavice v jaký bedně je, tak ve chvíli, kdy budou na místě ty bedny a jednu tu, co máte u sebe otevřeli, zjistili, že je tam prostě levá rukavice, tak na severním pólu musí být přece zcela automaticky ta pravá. A tvrdil, hádal se s Borem slovy typu, jako že Bůh nehraje prostě v kostky. Bor se rozčiloval a říkal Einsteinovi, ať neříká Bohu, co má dělat. A velice dlouho tato věc byla na filozofické diskuzi, protože nebyl způsob, jak to ověřit, kdo z nich má pravdu. Nakonec až po Einsteinově smrti jeden z mladíků, nepamatuju si, jak se daný fyzik jmenuje, experimentální, moc se mu omlouvám, kdyby náhodou toto video viděl, je vás trochu moc. A nějakými pokusy odhalil, že prostě měl pravdu Born, že prostě opravdu ovlivňujeme tu částici tím, že vlastně přeměříme a až pak zjistíme, v jakém je stavu. Jo, takže Einstein se v tomto zmýlil, nebyl schopen to akceptovat a přijmout v hlavě. A na základě těchto částic by teoreticky jednou možná bylo možné provádět teleportace. Každopádně, v čem spočívají problémy? Jednak v dnešní době se provádějí jakýsi experimenty někde na pláži, snad na Havaji, já nevím, jestli to je přímo na Havaji, ale někde na pláži, kdy vědec umístí tyto propojené částice, jednu má u sebe na pláži, druhou hodí o pár kilometrů dál na maják a ve chvíli, kdy přeměří, tak ta druhá prostě musí být v druhém bodu, ale on šel ještě dál. On přidává k té u sebe na pláži třetí částici a tu nějak prostě tím, že ji přeměří, tak dokáže teleportovat na ten maják, tu třetí. Takže tímto způsobem by možná šla jednou jako teleportace, ale nebylo by to prostě jako ve Star Treku, ve sci-fi, kdy si přiletějí vesmírnou lodí k planetě a hodí se na planetu. Protože z toho, co víme, nebo z toho, na čem stavíme tento princip teleportace z těch částic, tak na té planetě nikdo propojený částice neumístil, proto by tam nebylo z čeho stvořit toho člověka. Bylo by to možné tady z Prahy do Francie, třeba do Paříže, kdyby tady byly ty propojené částice už umístěné.
Tak, to je jedna věc. Jo. Nevíme, na jakou vzdálenost ty částice dokážou reagovat. Jo, na pár kilometrů víme. To máme reálně jakoby vyzkoušený, ale nemáme to vyzkoušený jako na vzdálenost ze Země na Měsíc, protože tam není žádný výzkumný centrum, kde by se dali dotáhnout propojené částice, nebo nakonec sluneční soustavy, nebo ještě dál. To prostě nemáme odzkoušený, na jakou vzdálenost dokážou na sebe ty částice reagovat. To, co by určitě, kdyby tato technologie existovala, tak s čím by se málo lidí smířilo, je to, že jednak kdyby se člověk naskenoval, tak ty data by šlo uchovat a mohl by být stvořen třeba za 300 let znovu. Takže by se možná dalo mluvit i o cestování vpřed do budoucnosti. Pro toho člověka, pro toho jednotlivce. Další věc je ta, že proto, aby nám tady za chvilku neběhlo 600 stejných jedinců a byl stále jeden originál, tak ve chvíli, kdy ho vytvoříme plátcu v té Paříži, tak tady v Praze, odkud by se teleportoval, by musel být ten původní originál zničen. Nešlo by se teda o přemisťování jako ty hmoty nebo koukoliv hmoty prostě na jiný místo, ale o skenování té hmoty a vytvoření úplně té samé hmoty na jiném místě. A v tu chvíli jsme dva, aby nedošlo na takovýhle umělé množení lidí, tak by prostě ten počítač automaticky toho prvního jedince zlikvidoval, prostě by ho zničil. Takže to nevím, kolik lidí by se s tím smířilo. Další věcí je, že na to, aby jsme vůbec měli počítačovou technologii na tohle, tak se musí vytvořit kvantové počítače. Začnu se skenováním. Skenování není možný prostě provádět měsíc toho člověka. Jelikož se nám neustále pohybuje krev v nás, jelikož nám odumírají buňky, máme střevní pochody a tak dále, tak není možný prostě skenovat toho jedince Bůh ví jak dlouho. Jo. Musí se vás skenovat rychle, což současná technologie určitě nezvládne. Další věcí je, že se současnými počítači, který máme k dispozici, by bylo zapotřebí, a teď si nepamatuju přesný číslo, jestli 30, 50, 60 mrakodrapů plných jenom počítačů, aby se jeden jediný člověk prostě v rámci těch částic uložil jako data. Což by bylo neuvěřitelně drahý jako na cestování jednoho člověka. To je mnohem jednodušší si sednout do letadla a z té Prahy si do Paříže doletět, že jo. A kvantové počítače by měly být mnohem rychlejší a schopný uchovat mnohem víc dát. Jaký je rozdíl mezi současnými počítači a kvantovými počítači je, abych to řekl slovy vědců, že když něco má vypočítat současný počítač, tak je to stejný, jako kdyby vás někdo umístil do prostřed bludiště a vy jste musel odzkoušet každou cestičku jednotlivou, než najdete tu správnou, kudy ven. Tak to prý fungují současný počítače, akorát, že to dějí hrozně rychle. Kvantový počítač bude schopen rozeslat ty signály do všech cestiček naraz a určit tu správnou. Takže to udělá mnohem rychleji a údajně bude schopen i co se týče paměti jako uchovávat mnohem víc dat. Takže teleportace možná někdy za 1000 let, za 2000 let, nevím. Nevím, nakolik by vyšlo i jakoby to množství 80, 60, 140 kg propojených částic v Praze, to samé množství v Paříži a to samé množství přidaných částic, které by se teleportovaly. Nejsem schopen to říct, ale není to tak snadné, jak nám to sci-fi předvádějí. Tak jo, děkuji vám za poslech a mějte se krásně.